už jsem chodil, už jsem jako pan, zase bych to vystřelil. Thank you.
na brzuchu. Stoisz na brzuchu. Jo, před hrabem, tohle s tom. Další myslím, že budeme čekat dlouho, protože všechny čtyři kola se točí. Ano, ano. Jo? Ale kolo je v luftě. A i zadně, nej, nehrad tam díry v podsouvě. Dobu jo. No se těme podívat, ty vole. Vyměnit tohle. Druhá hlavy vyběh kope, to nikdy by neudělal. Vidíš tady, čemu to je dobré, vole? Jo? Kurva, stavnač. To už tady nepůjde být. A ten ksicht se to čepal vždycky. Jo. Právě, ale to... Jo. Nepak, ten jo, fakt, jako to... Myslím, jo. Jo, to jsme se už dali minule. Však ty světla, všechno. Hustý, dobrý. Našla pohnutý. Neď. Ne, nevštěm radí. No, to je vždycky. To i David měl. To je vždycky.